Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje. Mám skvělou zprávu a to je ta, že Squee vydala češtinu na Star Wars Outlaws verze 1.0, je to kompletní překlad, který tady píše, jedná se o strojový překlad do češtiny, ruční korekce ani nebude provádět pomocí několika algoritmů, ale kombinuje více různých jazyků. Některé třeba z němčiny využívají to k detekci gramatiky a tak dále, takže aby to bylo trošku lepší, automatické skloňování, vykání a tak dále. Samozřejmě nebude to dokonalé, ale k tomu, aby jsme pochopili, jak to tam oni myslí, co tam spolu říkají, nebo co máme udělat, asi nám bude stačit. Jo? Takže já jsem za to hrozně rád, protože rozhodně to bude lepší než ten překlad přes telefon, co jsem zkoušel včera, jsme to rozehráli a ono to ani nestíhalo to pořádně přeložit a tak, takže jsme věděli jenom něco. No a každopádně já dneska ve 20 hodin budu pokračovat tam, kde jsem skončil, to už jsme trošku dál, ale chci vám ukázat ten začátek, takže si pustíme úplně ten začátek té hry s touhletou češtinou, abyste viděli. Jo, instalace je jednoduchá, odkaz máte pod videem na tu češtinu od Squee. Jenom to stáhnete, to exe soubor a dáte to instalovat. Ono to samo i mi našlo tu složku, kde ji mám na disku a jenom se to tam nainstaluje a je to, jo, úplně jednoduchý. Tak. No a ten druhý gameplay, který pak budeme mít večer ve 20 hodin, už bude s její češtinou. Jo? A teď si dáme začátek, protože ten jsme v překladu neměli, jenom v mém nedokonalém, tak teď už to bude od Squee úvod, jo, do hry. Tak dáme nová hra, já se zmenším. Ještě jsem se k Open Worldu nedostal, ale vypadá to zajímavě. Je tam pěkný, že máte toho svého parťáka zvířecího, kterého můžete jakoby používat na různé věci. Když chcete, aby vám něco přinesl, něco ukradl, nebo něco zapl, vypnul a tak dále. So, finally Zerik Besh is here. Each of you represents some of the most powerful criminal organizations in the galaxy. Pikes, Crimson Dawn, Huts. It's a golden age for the underworld. The Empire's little Death Star gets blown to pieces and the law is distracted by a rebellion that won't quit. It's an opportunity to make millions. But, to my surprise, one of you sends a spy into my own house when I thought we all could share this feast. Enough, Sliro. I didn't come all this way to listen to lies while your Zerik Besh rats skim off our spice lanes. That Yanni Tuamal. You know, my brother was heir to the family fortune. He's gone now. You remind me of him. He always came first. Even at dinner. If he'd finished his meal, he'd just take my plate. All I could do was watch him chew. Go hungry. What is the point of this? If Zerik Besh wants partners, forget it. Been done. Doesn't work. Partners? Weren't you listening? I'm starving.
It's time to eat. Ty jo, to je hajzo. I know, buddy. Just give me a minute. This'll work, right? Tak a teď už to budu hrát já. A budu to hrát do té části, než budu muset najít nebo získat 100 babek. To je zlouhavý, to budu pak muset prohledávat různé lokace a to už není tak podstatný. Takže do té doby... Leaving a lot of money on the table. Don't know the crew, don't like it. If you change your mind, let me know. So, Bram, that for me? No. But this is... Ah, my data spike. Yeah, and it's broken. Some scrap rat was selling it in the square. Says he found it in sixth kin turf. And now you're gonna say messing with the sixth kin is a bad idea. It's gonna get you killed. That's another way of putting it. You've got no crew, Kay. And you keep going it alone with high-risk scores that just go sideways. You want it done right? You do it yourself. I get it. You've hit some bad luck. Bad luck? I'm out of marks, I'm broke, and I live in an attic. Why don't you stick around the Broken Hoof tonight? Fix yourself some dinner. Let me set you up with something small, an easy hustle. Or you could just give me that job on your pad there. Nice try. Then I got plans. Take some credits. For the data spike. I'm good. Then I'll put it towards your rent. I said I'm good, Bram. Tak nový předmět úkol, máme rozbitý paklíč. Next shipment's coming in. Yeah, you come. There's Preben. Preben. No pata ke. Chichi no gabetisa tu kamna. Na sixth king pint ut chituana uba japago yamasif no lia club tasis. Come on. I just need my data spike fixed. Anji chusa tajis galif. Sosa upa ropada tis. Zon pitch crispo. Because the forge identicards in that vault are the only way I get off this planet. I'm done with Kanto. Abakanto sati uba. Good. Only options I got here are sixth kin or prison. Aku, an uba tinka sa kutu utwata. At least someone like me has a shot at a decent score. Maybe even see the core worlds. Preben, you help me one last time, and we never talk again. Eniki, kudupa numa jeche kupa. Pasapata jope uba vipta jakrita. Tak.
Tak a tady to ukončím, protože tady už je pak moc hledání. Nakonec ty kredity jsme našli, on nám to nějak opravil ten klíč, odletěli jsme pryč a teď děláme misi někde jinde. A tam moc kecání ani nebylo, takže teď se to krásně naváže s tou češtinou skvělý ve 20 hodin a bude to parádička. Jo? Ještě bych chtěl podotknout, že tahle ta čeština je strojová, musíme to brát na zřetel, jo, ty rody a tak, viděli jste sami, že tam některý ten rod, chlap mluvil jako žena, jo, a tak. Ale kdybyste chtěli pořádnou češtinu, mám informace, někdo mi psal, že lokalizace.net se pustila taky do překladu, jo. To je ta, co dělala i překlad na Hogwarts Legacy. Sice jim to trvá dlouho, protože to dělají ruční metodou, takže to může trvat přes rok, ale ta čeština bude, jo. Takže kdo by chtěl pořádnou češtinu, tak potom k ní, jo. Ale na to, abyste si to jako zahráli, pochopili, užili, to asi stačí, jo. Tak jo, mějte se fajn a kdo bude chtít, přijďte ve 20 hodin. Pokecáme, zahrajeme. Zdar se pás.